a je tady krásný horko. Tak jsme tady. Jsme v Londýně na letišti a čekáme na autobus už jenom 2 hodiny a pojedeme do Manchesteru. Asi 8 hodin to nebude, ale budou to 4 pěkné hodiny. A potom doufáme, že nám otevřou dostelu. Budeme se hádat, co chceme. Tak jsme dojeli do nějakého Milton Keynes a tady budeme přestupovat na autobus další do Manchesteru. A vlastně ani nevíme, kde jsme. Takže se máme krásně, jak tady. Pro nás kraťasí.